Baterie je pracovně označena číslo 1. Zkusíme zapnout. Elektronika nereaguje. Akumulátor není dosažitelný přes Bluetooth. A když ho zkusíme dát do nabíječky, tak nabíječka hlásí, že akumulátor nelze nabíjet. Tak ještě jednou zkusíme vytáhnout. Zmáčkneme. Baterie vůbec nereaguje. Baterie číslo 2 má špatnou kapacitu. Uvnitř některý z těch článků bude asi špatně zbalancovaný, protože rychle vyletí při nabíjení, ale kapacita zůstává nízká a stejně tak při vybíjení se rychle vybíjí a padá kapacita, vypne. Takže tam bude nějaký disbalans těch článků a nejde to přes tu nabíječku vůbec zbalancovat. Prostě se to nabije na 80%, na nabíječce svítí 100 a tím to končí. Teďko se nabíjí poslední část, ale baterie ukazuje 50%.